Pojď. Poslouchej. Už křičela. Tati, natáčej jí. Tati, pojď. A nechoď za mnou, stůj. No, Vašík s ropuchama. A Péťa se na ní kouká. Tak. To je naše nejhezčí ropucha tohle. A teďka zrovna křičela. Jo. Teďka zrovna na mě leze a ta dosta vůbec To je plná nereaguje. vajíček. Teda.